Nikdy mám fakt sněh. Jak se ohýbá? Ohýbá hodně. To hodně zajímavé. A ono se to ohýbá, ale to, jak je chladnějíc, víš? Když je teplejc, tak se to tak neohýbá, protože ta dívka se trošku jináč naladí a... Jako nabej tebou fakt to zavřu ten budič. Já asi donesu něco. Dones ty, radši, ale... Vybiju kondy. Jo. Tam nemusím, no. Jak sobě musím pustit v tom autě, ne? Jak tam seděl, jak chtěl jít, ne? Počkej, já ještě budu vidět kolem tebe, ale já to chci vidět taky tady, odtaď tady to ještě. Tady to je ideální, tak jak sedí na té lavičce. Tak, to se asi moc nepřipojí. Jdeš tam rovnou na písničku? Jo, však mám to dostavit na písničku. No jo, mám všade písničku. Ještě dobrá. U nás nic nejde. Čilko, ne, jak u nás, jaký vole, tady než něco pustíme. To víš, že ono to chvilku trvá, než se to všechno spolu. Maci, ty se bojíš? Pojď do chodby. Tak běžte za to, no, do chodby. Ani, ono se většinou nebojí, no, už tohle je docela... To se bojím já. Ono to je hlučný, ne? Hodně hlučný tohle. Jak to má ty další pulzy, no. Je vůbec hodin, abyste za chvilku neprodili souseda. Ale půl. Jako začínám se taky docela toho tady bát, jako občas to letí docela, jako, na mě docela dost, jako. Ne, mě jde jenom o to, že tady jedna ženská asi. Ne, když ten výboj. Tohle musí... Tohle chceš zase upravit, jo? Jo. Jo, upravíme. Tam bylo ještě tohle, ale pochop... Tohle
A dáme asi pauzu, aby jsme neprudili. Asi tak, no. Ano, tohle to fakt teď to přehodím do maximální. Já to fakt čekám, kdy to zachne, jako ty tramby. Já taky. Ale to je můj teslák. Já to popošel. Se je šlehal do toho. Jo, šlehal do toho a se to potom prošlo nějak na ně, jako jo. Lítá to pěkně. To jo, vole. Tak jsi to ojíval? Mhm. Strašně. No by to chtělo ještě delší rampě, už mám strach přidat. To se spíš kroutí dolů. To už nestačí kondy, ten třetí už je malej, no. Ano, ano. Nesíhají prostě se nesíhá nabít. Se dobře přes ten reguláček. No. Já něco zkusím dneska, nepočkej, no. Lidi to vydrželo na večera. Jo, já to nechám za chvilku vychladnout. No neví toho, kolik to má teplotu ještě taky. Já jsem vzal termokameru. Pětí. Oni se trošku narovnají. Mm-hmm. No, no. Jo, tenhle byl dobrý. Ale ještě na vlahe dolů. Ale předtím, tyhle, když jsem to měl poprvé na dvoře, tak šli tak hezky rovně. By to možná chtěl ještě snížit frekvenci, oni by pak šli rovně, jako toho sekundáru, no. Protože přece jenom furt tam je 440 kHz, jakoby startu. Takže prostě ještě kousek níž. Trošku níž než. Nechám to vychladnout. Leze potom sklep? Nevrníš to leze? Leze to vrníš? Leze vrníš, určitě. Jako určitě tam něco je. Nějaký helium tam zůstalo. Tam zkusil by napustit jednu prostě novou, vidíš, že tím ještě voda nebo něco se v tom srazilo. Kondenzina. Asi máš nějakou suchou starou. Určitě to tady nějaká, nevím, jestli to je úplně nějak suchá, ale...
Asi jsem udělal toho toho díru. Jo. To nedělá nic. Je to tam nějaký prošlehany, no. Ale spíš ten kondenzát podle mě tam dělá ten bordel. Jeden auto, ještě zkusím. Ne, to vůbec nikdy nedělal. To je dusík. Můžu odpustit, že? To je dusík, dusík a CEOčko, no. Máte první ráno. No, to spíš prokopává kolem. Já donesu novou svůj. Ale jako takhle, do týhle, do dlaní to nějak tak nebylo, ale tady to bude. Tam to bude. To jsou vole šlehance. Já budu plakatý, vole, ráno. Větší clona a menší závěrka. Jako závěrka tak třeba vteřinu jenom, ale velká clona. Říkám, bez kde je dobře vidět. A trafik dobře utíle, ne? No. Prostě sekvenci, no. Mhm. Tohle je zvíkačný, tak. To je větší. No, říká, no jo, já si to říká, dívej, já to mám tady z druhé strany, jako pečky vypálený. Tady je. Ale ten týpek, co tady sama byl minule, ten musel jít 20 dílů, ty vole, kdyby se tam zapálil cigáru. Ten byl tak 30 cm od toho roky. Na plný výkon, no. Já se myslím, že ti to nechápu. Budu se, že to nějak bolí ta ruka, že tady na truska. Dostal z toho. Kurva. Tady se myslí ten díravý. No. Dobrý ten si dělá. To jsou, no. Tady mám strach, že tady se nic nepřehře, jako u žárka. Tady se nic nepřehře. To je výhoda. No to je jasný.
Tak jde jako už pomalu. Tak to cítím dále, nemám to dobré. Tak, začej. Energie je vůbec pomalu. Ale já mám ubráno teď. Já nemám ještě, mám 200. Pálí. To pálí. Co z toho padá? Jo. Je to trubka. To je od Heveru, to mě kdo trubka si ukazuje. Je to tam ty sladme nebo co to tam je? Přijdej tam. Počkej, já musím to udělat. Co ty kope? Jo tak, aha. A pardon, tak to jsem neměl dělat. Sorry. Co? Jirko, ale že jsem do toho se hrabal, že to se... Ne, to je jedno, ono to kope tak jako tak. Jo. Ještě trošku míň, na začátku. Ne, linka, až to trošku linka musí být. Přidává, jo? Pomálo, protože to je tak jako energie tam dost jako. Jak to tak vypadá? Dáme to dál, tady nám to pustí, jo? Hehe, teď to je výzka. Takhle. Budeme spolu mačkat, jo? To už umíme, jo? Takže tady ti to vypračně. Mám pauše skladu, to odzala. Můžu, čapa. Je, já ti uberu. Ale, takhle je vážně. To... No, držet. Jo, to vyjíždí. Počkej. Já říkám, že už je trochu vážně. Tak. Provozní. A dívej se, jak ten si chcí. 78 zlo skupu. No, to je dobře. To by se popálil. No tak musíš tady to druhý. 55, počkej, 60 stupňů po 15 sekundách je tak pobáří. Dobrý. A dívej, když vypneš tohle, tak můžeš. Tak já. No, mačkni. Já. No, mačkni. Sama. Dobře. Teče. Tak počkej, dívej, tady to takhle přidá, jo? To bylo hodně potřeba, jak jsem to bohužel naplnil. Při těch plných, těch pázmených výborů, tak to už... To je šilené jako už. Tam už by si ruku fakt nedal. No. To nechci. Já to jsem taky uhýbal, když ten výboj přichází blíž ke mně, jak jsem taky potom radši uhýbal, že já to bych nechtěl, aby to mi se jmenilo. Tak, a už to vykneme. Zkusíme tam něco dát tady nějakou barvu. Nezorkou po ruce, takže mě nedávajte nic, protože jako to bylo rozmazaný. Jak mě zima, tak se kouším mě po ruce jak bez. Něčeho vždycky. Kondík, když se dobíhá. Já říkám, já vím. Jako to bych tam musel dát fakt půl herce, což máš jednou za dvě vteřiny. No, ukáž. Je to jenom ještě takhle. Tyba, že jsem do držky všichni asi. Mm. To dostanou. A ono, že ty držky. To je taky nevysvětlatelný, že to poletí. Ne. Tak co hoši? To mě někdy je celé skoro. To je dost těžký, ve? Jsme na malým prostoru. Tak co? Někdo. Spíš Sugimu tady. Je to Sugimu. Ano. Ten to ti natočí líp než já. Ještě nemáš zapližené. Ne, ne. Mám ti tam pustit normálně přerušovací, nebo mám střílet ručně? No, počkej, jo. Já nevím, já z toho strany. Vědeš, já ti můžu prvně ubrat výkon na poslední. Vědej, že to chce, potom se to, že se toho bojí. No. Ty krávo. Ani jednou. Ne, já nechcem, kde to trefilo. Já! Já. To zase lekl. Je to na maximum, že? Jo, jo. Víc už asi nedám. Stačí, stačí, stačí. Už slyším, jak to líce kolem mě. Jak se to vejde do foťáku? Něco podívej. Tyhle, to je fakt tak velký ten výboj. Hm. Je? Ou. Kam to střelo? Já nevím. Do Tesláku. Do Tesláku. Do Toroidu. Do tamhle toho druhého. Aha. Hele, když já tam dám jeden herc a ty dáš
5, 6 vteřin, no, tak by to mělo být tak 6 výbojů, viď? No. A kolik já z těch fotek, abych to vydržel? To ne, aby jsem byl 10, 10 fotek. Ty bude, tak to bohužel vydržím. 30 vteřin. No to snad vydržím, ne, ne. A už to bouchlo. Je, zleva je to. Co to bylo, kluci? Ne, to je tady těch 30 sekund. Jo, jo, mám. No. Ne. To není moc dobrý toto. Ne, on ještě mám, tam je omezovat půjdu. Aha. Špatně. To není úplně, není. Není, no.
To bych měl. Internet? Na, dobrý. To vyskřilo. Viděl jsem na záblesk.